Zase se mi kamarádi... Sorry, jako. Zase se mi kamarádi normálně stalo, že jsem slyšel jednu písničku. Jednu píseň, krásnou píseň a prostě furt mi hraje v hlavě a je úplně strašně krásná, tyjo. Jmenuje se, nebo je od Davida Sipka, myslím. Písnička se jmenuje Jericho. Nádherná písnička, prostě fakt nádherná. Já českou hudbu mám rád, ale jsem hodně vybíravý v české hudbě. A tenhle song je úplně nejvíc krásný. Puste si ho a fakt, jo, ten text. Nádherný, takový jakože trošku smutnej, ale velice krásný. Ale o tomhle video není, kamarádi. Já začnu dělat tuhle sérii, ještě přesně nevím, jak to nazvu, ale to prostě, to už asi v názvu vidíte, takže to já vymyslím. Podívejte se. Byly velice oblíbená videa, kdy jsem měl prasečáky, cheat day, kdy jsem natáčel, jak to žeru, ukazoval jsem, co vlastně mám a tady tyhle všechny věci, že ano. To bohužel už takhle nemůže být, protože už nebudu mít prasečáky, takový ty jakože extra hardcore sci-fi prasečáky od půlnoci do půlnoci. To už mi skončilo, ale budu mít prostě cheat day, cheat meal, no to není cheat day, když to není na celý den, ale zkrátka budu mít cheaty, prasečáky, třeba na tři na pět, já nevím na kolik ještě hodin, ale to si jako pošefuju já sám. Ale prostě bude to fakt jenom, jak kdyby na to jedno najezení, jo, prostě, že prostě večer sednu k filmům, pustím si film, dva, možná tři filmy, sežeru všechno, co jde a hotovo, jo. Ono přece jenom, když ten cheat day máte jakože od rána do večera nebo od půlnoci do půlnoci, tak je to celkem hardcore prasárna a přece jenom čím víc stárnu metabolismus jedno s druhým, víc poznávám své tělo, tak i ten nápor a podobně. Líbí se mi to, ale už to tak nemůžu dělat a samozřejmě proto, abych byl úspěšný na soutěžích, udělám cokoliv, takže tohle je jedna z těch věcí. Ale nemusíte zoufat, já jsem se to rozhodl udělat jinak. Dneska je sobota 16.5. nebo 6. kurva. Ty vole, nevím, co za měsíc, to je jedno. A včera jsem se bavil s mým trenérem, s Ondrou Pírkem, a bylo mi teda řečeno, že za necelý měsíc, nebo za prostě 29-30 dní, prakticky za měsíc, mi začne příprava na soutěže, což je super, už se opravdu nemůžu dočkat. Já už teďka jsem naběhlej v nějaké rozumné dietě, zkouším teďka dietu, že mám víc tuku, méně sachru, nebo takhle si s tím hraju, je to velice zajímavý a OK. Ale když mi tedy včera Ondřej řekl, Ondřej, prosím, když mi včera řekl, jak to má být, tak tedy jsem si řekl, hele, OK, takže den na to, tedy dnes, si udělám prasečák, pak si udělám ještě jeden nebo dva prasečáky před začátkem diety, že jo, protože to je 30 dní, tak si dám dneska, pak za 15 dní, nebo možná jenom jeden, já uvidím. Tak to prostě začnu dokumentovat, protože potom, až budu v přísné dietě, kterou budu mít 3 měsíce na soutěž, tak tam budu mít tak jen 3 prasečáky, možná 4. Uvidím, záleží, jakou budu mít formu, jak to rychle půjde a všechno tohle. Já mám naštěstí tu výhodu, že já dietit umím velice dobře. Já nechci, aby to vyznělo nějak vychloubačně, ale moje největší přednost v kulturistice prostě je, jsou jako samozřejmě kvalitní nohy, blablabla, ale pokud se bavím o ten styl jako takhle, tak je absolutně dieta. Já prostě diety fakt umím a prostě mi to jde, zvládnu hodně rychle a hodně kvalitně a tohle všechno. Prostě znám svoje tělo a samozřejmě i za pomoci Ondřej, prostě vím jak na to, ale to už to obkecávám, melu prostě dokola. Chci teda jenom vás uvíst do této nové série a snad z ní někteří budete mít radost. Budu to teď dělat tak, že od tohoto prvního videa, vždycky když budu mít prasečák, tak to prostě jenom nějak lehce zdokumentuji, ukážu, co jsem nakoupil a třeba co si pustím, prostě co u toho budu dělat, prostě jako takhle, prostě klasický, či jestli to vůbec všechno s ním nebo ne. Dneska nebudeme řešit váhu, kolik jsem třeba schopný přibrat během 4 hodin, co se nažeru a tak dál. Já si teďka, kamarádi, přehodím kameru a ukážu vám, co jsem si teda koupil a na co se asi budu dívat, nebo nevím. Každopádně utratil jsem necelý 5 kilo, což je taky jedna z obrovských výhod, jo, když to máte jenom takhle na prostě třeba jenom na večer, ne na celý den, takže to není ty vole 12, 14 a podobně. Utratil jsem myslím 480 korun a já to tady teďka půjdu ukázat, takže koukejte. Takže kamarádi, máme zde takovouhle kouzelnou taštičku, do které jsem to všechno vzal. Jako jediný pití tady pepsinu. Ono přece jenom teďka, když si dopřávám ty BCAčka a glutaminy, které jsou až tak oslazeny, tak to pitíčko si myslím, že bude stačit. A my tedy jdeme tuhle taštičku pomalu ukazovat, co tam teda máme. Takže co dneska sežeru?
jasný, klasika, chipsy, ať můžu střídat sladký, slaný, sladký, slaný. Takže chipsy tady máme, máme tady Bohemia v Ruby, další chipsy. Do třetice, tady tyhle chipsy, taky zbožňuju. A teď tedy jdeme dál. Takže, ups, máme tady 7 days, zbožňuju. Ještě jedno, protože zbožňuju, tak jsem vzal dvě. Tak, vidíte, tohle musím dát do mražáku, Picnic Pegas. Maxi Kinga, to úplně miluju, tady tuhle chujovinu. Takovýhle malej zmrcice to stojí, ty vole, 17 korun, takový malej parchant, ale je strašně dobrý, prostě to, za ty peníze to fakt stojí, kamarádi. Toffifee, klasika, Toffifee, není co vymýšlet, Toffifee, prostě to bych se taky mohl užrat. Stará klasická, dobrá Tatranka, stará škola. Tady tohle jsem ještě neměl, nějaký kača frujti nebo co, frujtky, vole, nevím co to je, vyzkoušíme, sežereme. Lékorky, od malička zbožňuju. Tady tyhle jahůdky, to jsou asi nejlepší jahůdky, které se prostě dělají, tady ty mě nejvíc chutnají od Haribo. Jahůdky, Skittles, to bez toho to ani nejde. Mila, bez té to taky nejde. Minionky, klasika, čokoládový parchantoviny, kávenky, taky zbožňuju. Ostatně asi všechno, co koupím, tak zbožňuju, že ano. Lentilky, ty vole, to jsem neměl ani nepamatuju, tak prostě dneska jsem si je vzal. Ještě zelený Skittles, trošku kyselejší, pítečně. Taky stará škola, Tatránky, ty vole, musel jsem prostě. Ještě jeden Maxi King, protože rozumíte, to jednou strčíte do huby a je prostě po tým. To jako přesto nejde vlak. Tady to je ta romance, nebo co je to za hajzla, kamarádi, o tomhle se mi v přísné dietě zdají sny. Nevím proč o tomhle, já tady tohle mám rád, ale rozhodně to není to nejlepší, co tady jako můžu mít. Přesto o téhle kravině se mi asi už dvakrát zdál sen, prostě že užeru, když jsem byl v přísné dietě. Tak, dále, zlatý polomáčený, tak to je jasný. Mrdovník, jo. Sice taky teda dražší chujovina, ale mrdovník mám prostě strašně rád, takže mrdovník ten tam musí bejt. Tak, ještě jedny jahůdky, jahůdek taky není nikdy dost, a jahůdky mám prostě rád, jahůdky jsou dobří, kamarádi. Lékorky, nebo jak se tomu říká, tyhle jsou o mnoho lepší než ty od Jojoja, Haribo lékorky, pak jako jsou chuťově takový prostě výraznější. A ještě jeden nanuk, který ho půjdu dát do mražáku, kornu toho vole. Jak zpívají Arakani s Ludskou Bílou. A to, pokud se nepletu, je všechno. Ještě tady máme dvě cumlátka. A takhle, kamarádi, vypadá tedy dnešní první, oficiálně první prasečák, vole, roku 2018 v přípravě na soutěže. Tady tohle. Tak, já si zase přehodím kameru. Teď samozřejmě otázka, jestli to všechno sním, jo. To si ale myslím, že asi jo, protože no, když mám svrklej žaludek, no ale to je nepodstatný. No a dneska mám absolutně jasno, dneska to bude tohle. Možná, že někteří poznali, je to Far Cry 5, ne, kecám, teď to nebude, ale dneska to vidím na tyhle dva filmy, což je teda dohromady nějakých 6,5 hodiny. Na to, že bude za chvilku 9, tak mám, ty vole, tak to mám sakra co dělat. Jsou to prodloužené speciální edice Hobbitu, dvojka a trojka, Šmakova dračí poušť a bitva pěti armád. Neočekávanou cestu samozřejmě taky mám speciální edici prodlouženou. A tu mám jako vedle a to už jsem onehdá viděl. Tady tyhle dvě jsem prodloužený verze ještě neviděl. Viděl jsem klasicky na obou, na všech třech Hobbitech jsem byl samozřejmě v kině. Ale prodloužený edice, prodloužený verze jsem ještě neviděl, takže jsem na to velice zvědavý. A já půjdu jíst. Dneska ještě absolutně teda nebudu řešit nějaký jako kolik vážím teď, kolik vážím potom, tohle bude zajímavé, až budu v dietě, jo. Takže tak, kamarádi, já už se nemůžu dočkat, já teďka rychle skočím do sprchy a začnu dlabat a... Aha, je to velice zvláštní, já chápu, že tohle někteří si říkáte, ty vole, jak žere sladký blbec, ještě to natočí. Tohle nejvíc chápou právě ti, co někdy v dietě byli a ti, co si zkusili přísnější dietu a fakt třeba měsíc, nebo třeba i 15-20 dní prostě nestrčili do huby nic sladkého. Pak najednou můžou takovouhle bombu. Jo, je to prostě něco a já už nebudu zdržovat a jdu jest. Díky moc, že koukáte na tyhle videa, snad se vám budou líbit.
když ty videa budou jenom jako sporadicky, že jenom občas prakticky do soutěží jednou, dvakrát do měsíce, ale to nevadí, válka je horší, zatím se mějte a mě teďka budou ty vole, jako, já budu teďka v nebi úplně, jo. Už se těším, mějte se, ahoj. Takže zhoří. Epic. Epic. Bitva pěti armád. Epic. Opět. Tak jdeme do zbytek. Zajímavý je, že ty romantické vztahy v takovýchhle fantazii nebo válečných filmech fungují o mnoho víc než v klasických romantických. Nebo aspoň mě to tak přijde teda. A jsme u konce. Tak kamarádi, mám po obou filmech a jako u drtivé většiny všech vlastně prodloužených verzí a edit filmu, tak i u Hobita musím říct, že prostě ty scény navíc, nebo prodloužené scény tomu filmu dodávají úplně jiný rozměr. A jak už jsem říkal, tak jako u většiny i u Hobita jedničky, dvojky, trojky, je to prostě mnohonásobně lepší ten film a určitě bych ho všem doporučil. Dneska se teda koukal jenom na dvojku a trojku, byl to teda takovej půlmaraton, nebo nevím jak to nazvat, ale skoro 6 hodin v prdeli. Sladký jsem snědl tak nějak asi 3/4, zbyla jen tady tahle troška, Zdeněk troška. To schovám do krabice, nebo to hodím do krabice, schovám to na příště. Příští prasečák budu mít nejdřív teda asi za 15 až 20 dní. To je ještě než mi začne ta přísná dieta, jak jsem mluvil na začátku tohoto videa. A tam zase něco ponakoupím, zase to natočím nějak, rozumě to zdokumentuji, uvidíme, na co budu koukat příště a tak dál. Ale jak říkám, tyjo, jsem úplně z těch filmů, já samozřejmě Pána prstenů, i Hobity, celou tady tuhle mytologii a tohle všechno kolem kuzbožňu. A ty prodloužený edice jsem viděl dneska poprvé. A je to jako bomba, jo. Ve dvojce strašně moc scén nových, tam je to přes půl hodiny, ve dvojce. A ve trojce teda, kdo neviděl trojku prodlouženou edici Bitvy pěti armád, tak jako tam přibylo úplně strašně moc brutality. Tam je nejvíc jako prodloužených právě těch válečných bitevních scén a tam jako tam se furt sekají hlavy, ty vole, jako normálně to jsou jatka jak svině prostě, což je takový vtipný, že ano, protože už vlastně Pán prstenů, původní, že jo, jednička, dvojka, trojka, je považovaný za takový jakože fantasy tohle, ale ono to v té době bylo vlastně jako největší krvák, že tam umřelo nejvíc postav, jako co jste mohli vidět. A teda ta bitva pěti armád, tam to ještě Peter Jackson okořenil fakt tak, že že prostě tam se furt krájeli hlavy, ty vole, tam normálně prostě během té půlhodinové scény tam jste mohli vidět prostě přímo záběry, tak já nevím, tak 50 useknutých hlav normálně přejeli takovým tím vozejkem, jo, co má to ozubenou blbost a tohle, ale fakt bomba, jako úplně gore scény, ty vole, skoro. Takže tak, snad se vám toto video líbilo a tady u tohohle videa v podobným stylu, teda plus minus za těch 15-20 dní. Potom, jak už mi začne přísná dieta, tak pak ty prasečáky budu dávat prostě asi jak se mi bude chtít, nebo podle formy, tak aby to na soutěž vypadalo nejlíp. Ale to uvidíme. Počítám, že tento rok s touhle sérií videí se ještě uvidíme alespoň 5x, 6x. A pak se nemusíte pát, protože příští rok bude další nějaká příprava na soutěž, tak zase pojedem. A tak dál. Díky moc, mějte se a ahoj. Čau.